Na severovýchodě Francie přibývá průmyslových středisek, jejichž populace neustále roste. Naproti tomu zemědělské oblasti se pomalu vylidňují. Založení továren Baťa na území Lotrinska by mohlo postupné vylidňování zpomalit. Právě tady, v zapomenuté části departmánu Moselle, se nachází Elocour. Ještě před pár lety toto místo, tvořené převážně lesy, poli, pastvinami a bažinatou krajinou, nikdo neznal. Od okolních vesnic jako Avricourt, Musse, Richicourt-le-Château, Mézières-le-Vis je vzdálen jen několik kilometrů. Nic nenaznačovalo, že by právě toto místo bylo předurčeno k tomu stát se důležitým průmyslovým střediskem. Ze všech těchto vesnic, jako je například Musse, lidé pomalu odcházeli. Během posledních 10 let až do roku 1932 ztratili až šestinu svých obyvatel. To je zámeček Elocour, který dal jméno důležité oblasti, v níž se od června roku 1932 usídlila Baťova továrna a městečko pro její zaměstnance. Ještě před 10 lety se zdálo, že tento kouzelný zámeček bude sloužit výhradně jako klidné venkovské sídlo. Krávy pasoucí se kolem ještě připomínají tuto poklidnou atmosféru. Nepochybně proto, aby ještě více vynikla změna, která se tu udála za posledních 5 let. Můžeme tak lépe ocenit všechnu práci a úsilí nutné k výstavbě továren a domků pro zaměstnance. Z oblasti, která byla ještě nedávno téměř opuštěná, je dnes živé průmyslové město. Továrny Baťa jsou dnes jedním z nejdůležitějších podniků v departmánu Moselle. Zaměstnávají skoro 2000 dělníků a dělnic. V bezprostřední blízkosti továren najdeme toto městečko, celé postavené zásluhou podniku Baťa. Stojí v malebné krajině, obklopeno loukami a lesy. Volný prostor, čistý vzduch a blízkost lesa vytvořili ideální místo pro duševní i tělesný vývoj dětí zdejších dělníků. Zaměstnanci továren Baťa přicházejí ze širokého okolí. Nejdříve však bylo nutné zasvětit je do tajemství výroby obuvi. Do továrny jsou přivezeny kůže. Dělníci je vyloží a odváží do dílny, kde projdou první proměnou. Vykrojení z vrchní části boty. Je to činnost vyžadující velké profesní zkušenosti. Je třeba pečlivě vybrat správnou část kůže, která bude pro tuto část obuvi nejvhodnější. Při výrobě se však zužitkují i zbytky. Tady vidíte dílnu v plné práci. Vysekávání podrážek, a podpatků. Spojení podrážek a podpatků. Dělník na tomto stroji vykonává práci, která od něj vyžaduje neustálou pozornost a rovněž značné odborné zkušenosti. Pro další práci je důležité přesné nastříhání počívky. Materiál musí být dokonale připraven. Dělnice pak budou moci jednotlivé části spojit a sešít. Podšívka je připravena. Tady
se mezi počívkový a vrchový materiál obuvi vkládá opatek. Jemná a důležitá práce, spojení přední části boty. Spojení bočních částí. Připevňuje se podrážka. Zdá se to jednoduché a přesto je to náročný úkol. Podrážka se nejprve přitlačí a poté začistí. Začištění. Tyto úžasné stroje umožňují provést několik úkonů najednou, a to neuvěřitelně snadno. Přidá se podpatek a rovněž se začistí. Bota však ještě není ani zdaleka hotova. Její cesta pokračuje, čeká ji konečná úprava. Do ruky ji berou další dělnice či dělníci, konečně se dostává k brusiči, který provádí na podrážce poslední úpravy. Teď je bota hotová. Dostává se ke kontrolorovi, který ji pečlivě prohlédne. Pak ji předá k zabalení. Párování a balení obuvi. Krabice s botami opouštějí dílnu, ve které byly vyrobeny. Transportér je převeze do oddělení výstupní kontroly. Tady jsou boty ještě jednou a naposledy pečlivě zkontrolovány. Čeká je cesta do místa určení. Zkontrolované boty opouštějí továrnu. Krabice s botami se již brzy vydají na cestu do různých míst, ať už ve Francii, nebo v jejich koloniích. Každý den tak Elokur opouštějí tisíce párů bot, které směřují do různých, často i velmi vzdálených.